Kovy natočil sluníčkářský video a já mu za to moc děkuju. Super. Zdar, tady Storyda, vítám u pondělního videa, zase na cestě do práce. Dneska hodně svítí sluníčko, takže to bude takový světlostín, jo, omlouvám se za to, ale jako spěchám, tak zastočíme takhle. Zvuk pak nějak poladím, větráky jsou vypnutý, takže pohoda. Zase jsem si říkal, že jo, co budu točit. A večer, ještě než jsem šel spát, tak se na mě vylouplo, protože mě to YouTube doporučil, video od Kovyho, protože jsem nedávno koukal na Despacito jeho parodii. Takže mě tam vyskočilo jeho nový video, který se jmenuje Je to pravda? O hoaxech a tak. A super, tyjo, mě to nadchlo. A je to úplně dobrý materiál. Jo. Ne, že bych si chtěl úplně přiživit, i když samozřejmě, že je dobrý točit věci, které jako prčejí, aby to mělo nějakou šťávu. Ale zmíním určitě dobrý věci kolem toho důležitý. Jo. Nejdřív něco trochu řeknu okovým, co si o něm myslím nebo tak. Pak přímo se trošku řekneme něco o tom jeho videu a pak se zaměřím na komentáře pod tím videem, protože to je to, co mě na tím zaujalo nejvíc. Jo, takže mám sem nějaký hodin a nějak si o tom řekneme. Takže jdem na to. Kovy, to je zajímavý youtuber. Jo? Já jsem se o něm dozvěděl, když jsem hledal tehdy něco o politice a YouTube. A já už jsem to zmiňoval, jo? Mí skalní fanoušci to budou možná vědět, jo? Že jsem ho popisoval, že to je jeden z mála, co taky točil něco o politice, ale takový jako form, spíš vtipně, skeče a tak. Jo? Tohle aktuální video je taky takový jako spíš na vtip. Je jako vážný téma, ale tak vtipně zpracovaný. Jo? A říkal jsem si, to je tak jediný, co asi o té politice jde točit, jen takový jako skeče, že nějaký vážnější věci asi nejsou prostě moc populární a tak. Jo? Ale ty moje videa třeba politický jsou lepší než jiný moje videa, jo? Mají větší sledovanost, takže to je otázka. Pak jsem zase o něm slyšel, když jsem sjížděl nějaký jakoby kanály pro maminy a pro ženský a tak. A to bylo nějaký video, to nějaká, a co jsem našel asi největší, s nejvíc odběratelema, jakoby takhle máma, co točí o dětech, o rodině, ale už jsem jí zrušil odběr. Tak tam měla nějaký video o youtuberech a mluvila tam o Kovym, že to je vlastně jediný chlap, na který ho kouká a že jí to strašně baví a tak. A obecně prostě ta jeho tvorba je taková jakoby zároveň trendová a taková jakoby ta skeče a komedie a tak jakoby pro děcka, ale je to prostě docela inteligentní, že určitě na to můžou koukat i dospělí a kdokoliv, jo. Je to fakt dobře zpracovaný, jakoby produkční a tak, takže potom žádná. Jo, já ho přímo neodebírám, protože ty většina těch jeho témat mě prostě nezajímají. A když už něco je fakt dobrý, tak to stejně skočí v trendech, kam koukám, takže se na to mrknu a určitě ho jako za to respektuju. Takže jakoby tohle je fakt, tohle je youtuber, který opravdu jakoby má nějakou jakoby pořádnou hodnotu. Když ho nemusím sledovat, tak jakoby je to kvalitní. Jo. Že to kombinuje tu kvalitu, ať jak obsahovou, tak i tu vizuální a tak tu produkční. No a náš milý Kovy natočil takové sluníčkářské video včera, které se jmenuje To pravda, je to vlastně o hoaxech a udělal to dobře. Jo. Sice trošku zkratkovitě, ale to prostě pro tenhle formát jakoby patří a jde o to poselství. Jo, takže v čím to on začal? Jo, začal, asi ho vytriggerovalo teď to video s tím, jak ten tatínek učí dceru mlátit cikány a muslimy baseballkou. Takže to tam měl jako v úvodu a pak tam měl prostě další věci, navážel se tam kromě teda tohodle. Ale to bylo zajímavý, to mě trošku taky jakoby, to bylo dobrý na úvod, to bylo prostě dobře udělaný. Jo, on první tam zmíní tyhle ty cikány a pak hnedka tam dal video, jak nějaký islamista takhle učí svého, asi ne, jestli svýho se napsal nějaký kluka o tom, že mají zabíjet bezvěrce a Evropany. Jo. Takže tímhle tím už jakoby celý to video nastavil jako do takové vyvážené pozice. Jo, když by se pak dalo hejtit, že je prostě sluníčkářský a tak, tak prostě tohle úplně, když ten divák na to kouká, tak ho to naladí do takové noty, jako že hele, on tohle, ale i tohle, jo, že prostě je takovej na obě strany a jakoby tím to podle mě bylo dost chytrý tak, aby to video pak vyznělo prostě o to líp, protože kdyby bylo jenom sluníčkářský, tak ho prostě lidi budou ignorovat spíš, jo, a tímhle to pěkně vyvážil. No a pak se navážel do Nitrový, že jo, to je ta kráva, co prostě si bere informace z ruských matek a z novinek.cz, jo, to je ještě ty vole, to snad, jestli někdo ještě zvolí, tak to jsou fakt plní idioti. A pak tam byl ten Doubrava, senátor, který zase hoaxoval, že nám Unie sebere písmenko. Jo, to je podobně jako teď s těma hranolkama. Jo, že Unie zakáže hranolky, což je taky pičovina, ale sdílí to prostě i ta
vědí, jak se jmenuje ta Sodesky, ta divným jménem, no to je jedno. Jo, že prostě právě on tam mluví o tom, že nejhorší je, když to sdílejí ty lidi, kteří prostě my platíme a ještě za nás rozhodují ty zákony. O tom tehdy mluvil o Nitrový, že jo, i starý Mrzou. Že prostě ty vole, jakoby tyhle lidi, kteří prostě takhle uvažujou a ještě nám a to je jedno, že co si myslí třeba o homosexuálech a tak, ale že prostě ještě rozhodují o těch důležitých věcech a přitom vědějí o tom plný kulový, že jo. A pak ty zvedají ruku podle toho, co jim asi řekne prostě šéf klubu, aby pro co hlasovali, no. No a pak se tam rýpnul do Okamury, což se pak ukáže trošku v těch komentářích. Polojaponec, jak tam, no to je jedno. To spíš bylo jenom ve vtipu, jo. On ho nějak jako neurážel, ale spíš jakoby narážel na to, že Okamura útočí na média, který jsou prolhaný a manipulativní a že nezveřejňují věci a zmínil tam nějakou věc, kterou zase ty média zveřejnili. Což mě připomnělo zase další věc, já budu jako občas uskakovat, aby to video nebylo jenom bokovým, aby tam bylo jako jenom příživnictví a něco o mně, že jo. Třeba na Facebooku mě vyskočil sponzorovaný odkaz od Okamury, mohlo by se vám líbit, kde on prostě útočí na to, že ho někdo nařekl, že hlasoval pro uprchlíky a on to označil jako fake news a měl tam takový dlouhý příspěvek o tom, že on nehlasuje nikdy pro uprchlíky a že naopak se ho snaží diskreditovat a tak, no. A pod tím byli ty jeho prostě přikyvovači, který tam všichni pane Okamura stojíme při vás a tak. A já jsem tam napsal jeden komentář, pak jsem ho hned smazal, protože jsem říkal, tyhle, do tohohle se pouštět to vůbec. No ale proč mě to vyskočilo, že jo? Protože tu stránku jako SPD a tak mají oblíbený nějaký mý dva kámoši, že jo? Ještě jakoby z dávných let, teď jsem se s nima zaspojil přes Facebook. Jo, a ty prostě asi teda volej jako Okamura, já jsem si v tu chvíli zarazil a říkal jsem si, ty vole, jsem jako nevěděl, jo? A teď jsem si říkal, tak co, mám je už jako hejtit na dosmrti, já už se s nima nikdy nebavit. To je dobrý, jo, tohle škola. No a říkám si, že ne, že samozřejmě, že ne. Jo, proč bych prostě spíš se s nima o tom bavit a třeba si to rozmyslel, jo. Nejde o to, že by jako nemají volit, co chtějí, ale prostě, když ty metody, který používá právě Okamura, tak, jak je to dementní populista, který prostě, o co mu jde, já nevím, co mu jde o prachy, nebo jenom o honění si ega, protože prostě stejně to nikdy jako neprosadí, ani by to neprosazoval, on jen kecá blbě, že jo, že politika není o takovýhle kece, to asi si myslí, že změní systém, no, to je jedno. Jo, takže tak, zpátky k Kikovimu. No a dobrý, co tam bylo, co tam dal, jakoby návod, jak se bránit těm hoaxům. Takže to je super, prostě takový jako krátký video, takový jakoby komediální a jenom takový šoty. A jen tam střihne prostě takový návodek, to je úplně super právě content, který prostě zvládne kdokoliv. A i když se lidi koukají na to YouTube tak jako instantně, jenom se chtějí pobavit, tak jim prostě v té hlavě něco uvízne, jo. Prostě takováhle fouda. Takováhle podoba prostě té didaktiky a toho, to je parádní, jo. Takže tam střihnul ty návod na ty hoaxy, že si mají lidi ověřovat zdroje, že ty titulky bývají divný a tak, že tam je spousta kapsulků, to trošku, on to zjednodušil, jo, protože ty sofistikovaný manipulace a tak taky vypadají velmi kvalitně, že jo. Ale dal tam dobrý návod, jak googlit ty obrázky, které tam jsou použitý, protože to je to nejvíc, co ty hoaxáři dělají, prostě manipulátoři, že tam dají prostě obrázek nějaký a pak tvrdí, že to jsou nějaký prchlíci někde, a nebo tady někde někdo bojuje, jo, bylo to v tom videu. No, nebo jak v Evropě, že muslimové řádějí a tak, to jsou nějaký videa, které jsou úplně něčím jiným, jo, nebo ve Švédsku ten vánoční stromek a tak, to o tom jsem točil video. Jo, tak tam dal dobrý návod, že se dá vygooglit ten obrázek, a on tam zmínil to, vyhrávajte si zdroje, to já bych mu tam doplnil bod, že nejjednodušší, co vždycky jde, je, když je nějaký takovýhle pochybná něco titulek, tak já z toho vyberu klíčový slova a do Google dám jakoby ty klíčový slova a za to hoax a dám to Google, že jo. A když najdu prostě nějakou stránku, která začne vyvracet typicky hejtry, že jo, nebo manipulátoři.cz, tak si tam počtu ty zdroje, o kterých oni mluví a můžu si na to udělat pořádný názor a většinou to fakt ten hoax je. Samozřejmě, že jakoby ty, kdo označují, že to je hoax, tak můžou být taky hoaxáři a kecat a manipulátoři na druhou, jo, a někdo jim asi tak nebude věřit. Kostky, jo. Rozhodí mi to kameru. Tak. Jo, takže to video fakt parádní, jo. Mě nejdřív, já nevím, proč mě nějaký jako úplně nesedlo. Jo, něco mi tam asi triggerovalo, ale pak jsem otevřel svou mysl a musím uznat, že to je fakt jako paráda, no. Jo, já už vím, no, to, co jsem tam paní napsal o těch komentářů, no, tak jdem na ty komentáře. Protože to je to, na co mě na tom zaujalo fakt jako hodně, na těch komentářích a na tom, jak je to krásná zátoka prostě sluníčkářství, nebo ne sluníčkářství, to já bych to zase moc jako škatulku, prostě kolikrát ty komentáře ne, a kdykoliv, tak se hnedka nesou na té vlně nenávisti a vyhrávají tam ty prostě nátičkové a tak, no.
Jo, první, co tady dám, je můj komentář, který jsem tam dal, protože to je to, co mě asi na tom vadilo, jo, že prostě aby se tohohle někdo najednou všimnul, nebo i ty masa těch lidí, tak na to musí natočit video prostě takový ten známý youtuber, a že to musí být takhle vtipně a jakoby chytlavě, aby vůbec to někoho zaujalo, že ty lidi se to nedozvědějí nějakým jiným způsobem, že si nevyhledává informace, tyhle tam není nic vidět. No to je. Další komentář zajímavý. Který to je? Jo, tam byl, mě zajímaly hlavně ty, co jsou nejpopulárnější, že jo, protože to právě dobře zhodnotí to publikum, protože jak tam je tisíce komentářů, tak ty další už pak zapadají. No a hned nějaký druhý zajímavý, ten první je nějaký, jenom miluju Kovýho. Ale ten další bylo, jakože hejtuje toho tátu, co tam učí tu dceru mlátit ty cikány, a pak právě říká, tam má větu, drtivá většina muslimů jsou stušní lidé. Já jsem říkal, ty vole, tohle tam napsal, jo, tak to hned bude v odpovědích prostě nějaký hejt na něj, že to je kec a tak. Ale naopak prostě i ty odpovědi na to, na tenhle komentář, jsou takový jakoby v klidu a je tam hnedka druhé odpovědi o tom, že jakoby Romové, že jsou taky v pohodě a tak. Tak jsem byl právě z toho překvapený. A pak i ty další komentáře jsou prostě v klidu a trošku tam někdo polemizuje, ale úplně jakoby v dobrém duchu, tak to mě fakt překvapilo, no. A další komentář, který je docela vysoko, který jsem si nepřečet předtím, než jsem psal svůj, protože je dost podobný tomu mýmu, to mě pobavilo, že zase píše, že je škoda, že tohle musí točit ten COVID, že se to ty lidi nenaučí prostě ve škole. Jo, takže ten to vzal trošku jinak a určitě asi víc blíž těm dětem, to je super, takhle mě to nenapadlo. A má taky pravdu. A přímo tam je dobrá ta odpověď, co tam někdo dal, co jsem tam taky přidal. Já jsem šesťák a taky jediný, kde se něco naučím, je od Kovyho a od rodičů, a ne ve škole, jo. Takže i šestáky, to je takový školský systém, na paráda. A pak další, ten je už takový trošku nácičkovský, nebo tak, nebo ne, prostě to je jen v pohodě, jo, protože to je nějaký typek z Ostravy, ale přijď se podívat někdy k nám, co tam dělají cikáni, když se projdeš tady ulicí a nebudeš okradený, tak pak se nediv, že je nemáme rádi, nebo něco takovýho. Jo, ale já nevím, na koho reagoval, protože Kovy o cikánech vůbec nemluví, že jo? On tam zmíní jakoby nějaký, jenom na začátku to video s tím otcem, jakože Romové a tak, ale to je tak všechno. Ale jo, ale, takže to bylo jakoby takový útočný na cikány, ale dobře, docela jako napsaný, ne nějak jako prostě úplně vulgárně a prostě hnusně, ale prostě docela v pohodě, a i pak ty komentáře pod tím byly takový jako v klidu, jo. Ale že se tam teda objeví tohle, ale zase v takovým normálním duchu, jo. Klidně ať lidi mají tenhle názor, ať nemají rádi uprchlíky a tak, ale ať to je prostě nějak kultivovaná diskuze aspoň. A to hnedka pak ten další komentář, docela dlouhej, snad se tady vejde na obrazovku. Od to je jedno, nějaká ta Anna Valentová. Jo, to tam napsala fakt takový plnohodnotný jakoby komentář na cíčkovský. Ale zase, taky v pohodě, to tam někdo i napsal. Hezky napsáno, ale nesouhlasím s vámi, jo, že to napsala dobře, ona tam psala, já si o sobě myslím, že jsem inteligentní a to. A jako klidná, ale že stejně jsem osočovaná z toho, že jsem něco. Ale napsala tam v klidu, jako, že to COVID zlehčuje, ale že prostě ve skutečnosti je to mnohem vážnější. Jo. Píše tam o tom, že přichází uprchlíky a z EU přichází skutečné nebezpečí. Jo. To je přesně ten jazyk těch okamorovců a tak. Prostě tohodle strašení, jo. Kde vidíte do prdele nějaký nebezpečí, že tady přichází a je. Jako dobře, tak jsou ty teroristické útoky, jo. Ale zase, ne, aniž bych to chtěl nějak zlehčovat, tak jich je prostě pár. A mnohem jich lidí umře prostě třeba v autech. A z toho se nikdo nic nedělá. Tak kde je to nebezpečí? Není naše civilizace nebezpečnější, třeba kouření. Na to umře taky mrtě lidí. Než prostě EU a uprchlíci. A ještě to nejsou EU a uprchlíci, ale prostě islamisti, jo. A ne ani EU, a ne ani uprchlíci. No to je jedno. Jo, pak tam obhajuje jakože nacionalismus, že to je jakoby takový to vlastenectví, že to není jakoby proti někomu, ale že to je naopak za náš národ, dobře. Ale že nacionalismus se staví zase proti té druhé skupině, který říkají, že všichni jsme si rovni a tak. Jo, a tohle je zase přesně ten argument, který psal někde, to jsem cítil z toho Okamury. Že vlastně ona řekne, že to je proti těm, co říkají, všichni jsme si rovni. Ale přitom to všichni jsme si rovni nikdo neříká. To říkají prostě nějaký idealistický, asi já nevím, komunisti nebo nějaký levičáci ultra. Jo, ale tohle nikdo netvrdí nikdy. Ale ne, já se vymezím vůči takovému imaginárnímu něčemu. Jo, tak prostě to je zbytečně vyhrocený, takhle to prostě není. Jo, většina lidí, valná, jsou někde spíš kolem toho středu, že jo. Takhle vyhrocený fakt nikdo není. To je jakoby ona, kdyby chtěla se
stavět proti těmhletěm ultra levičákům, tak ona musí být ultra pravičák a prostě posílat cikány do plynu, že jo, a ne takhle jakoby mít takový kultivovaný názor, jo, takže to je škoda, no, že to takhle má. Co tam ještě? Jo, ještě tam jí vadilo, že jakoby zjednodušuje a že propaguje svůj nějaký politický názor, že to moc zjednodušuje. A jenom to využívá, aby zpropagoval svůj politický názor. Nepřišlo mi, že by Kovy propagoval nějaký politický názor. Jo, mluvil o těch hoaxech, to je jedna věc. Ale že to zjednodušuje, to je ten jeho styl, to je ta tvorba, jeho úkol není jakoby dělat nějaký sofistikální přednášky. On je youtuber, který prostě i na tom vydělává, je to takový showman. Tak prostě to dělá přesně tímhletím stylem a proto to zjednodušil. Aby to video bylo krátký, úderný, aby to bylo prostě akční, aby to bylo vtipný a tak, aby má tam víc kouzelný školky než reálných nějakých argumentů, že jo. Ale prostě potom to je, jako tohle mu vytýkat, to je prostě úplně bezpředmětný, no. Jo, a ještě jeden komentář, ten jsem vyloupnul až dneska ráno, jsem ho tam nakonec dal, já jsem ho četl už i předtím, protože to byl nějaký teda okamurovec, že prostě Kověho mám rád, ale nesouhlasím s jeho politickými názory, volím SPD, výkřičník. A někdo tam hnedka odpověděl, jo, že něco taky tak, někdo mu to potvrdil a pak jsem to rozdělal trochu diskuze, já jsem to, jo, pak jsem, třetí jsem byl já, že jo, protože jsem napsal, že kdo je objektivní Okamura, lol, ono to je vidět, já jsem dal celou konverzaci, že jo. A pak tam psali další, a i když tam psal někdo tenhle ten, a do té první vyloženě takhle třeba okamurovský komentář, těch nejoblíbenějších, tak hned mu tam zase píšou lidi, že jako jsou blbí a tak, jo, že ultra pravičáci, že jsou debilní a tak. A to tam zase napsal ten jeden, tyjo, já tady něco napíšu a hned jsem označený za ultra pravičáka, tak já jsem se ho tam zastal, že mu píšu, že jako že má pravdu, že to není fér, že takhle je označený, protože takhle extrémní není, ale že prostě ať to nechá bejt, protože všude jinde na internetu, co já teda mám zkušenost, a na Facebooku, tak tam, když člověk napíše něco trošičku jako sluníčkářskýho, anebo prostě tak jako neutrálního, a ne vyloženě jsem proti uprchlíku, tak hned se na něj snesou jak prostě masařky, prostě tyhle ty hejtři a okamuravci a hned mu začínají prostě nadávat, jo. Takže prostě ať si tenhle užije, že prostě tohle video a ty komentáře je prostě takovýhle přístav pravdy a lásky a prostě ať si užije tu jejich medicínu, jako jo, že někdo tam hnedka začne takhle hejtit, protože to je přesně ten styl, který používají oni. Takže tak. No, tak to by bylo všechno k tomu parádnímu videjku, už jsem to zase pěkně natáhl. Pak se to Kovymu povedlo. Jsem rád, že to takhle se bude šířit. Jo, něco jak když Hagi v jednom videu, já jsem tam psal komentář a dostal jsem pár lajčíků, že on se tam prostě divil nad tím hejtem kolem těch burkin. Jo, že říkal, tyhle, ať si každý nosí, co chce, ne? A že to je prostě, proč se tak jako rozčílujem kvůli tomu. Ale pak zase naložil prostě trochu cikánu. Jo, ale to jsem tam já napsal, jo, že super, díky za ten názor na burkiny, protože na ně se dívají děcka, že jo? A on je prostě opinion maker a já nevím, co jim říkají třeba těm dětem svý rodiče, ale když tohle řekne Hagi, tak podle mě ty děti prostě to budou jakoby uznávat, že jo? A pak se tam upřel teda o těch cikánů, no a to jsem tam napsal, no ale pak ten názor na cikány. Ale zase tam píšu, jo, dobře, zase ty cikání jsou aspoň nějaký reálný jako situace, problém tady, než nějakých 12 uprchlíků, že jo? Takže jo, tam už jakoby tuhle tu diskuzi i vyhrocenější jakoby uznávám, protože ty lidi jsou z toho prostě naštvaný, že jo, co se občas děje. No, to jsem zase uskočil, jo, takže prostě je super, že to Kovy takhle udělal a že se minimálně některé informace, které třeba ty lidi nevěděli, ty moje plátma, takže se dostali takhle mezi lidi, no. Pokud chce někdo víc jakoby sluníčkářských videí a tak, tak kouká na můj kanál, jo, pokud jste tady někdo, kdo mě neodebíráte, tak se podívejte na mý další videa, třeba vás to zaujme. Pokud se vám tohle video, můj názor líbil, hoďte lajčík a tak, no, sdílejte hlavně to Kovyho video, já jsem ho taky nazdílel, protože je paráda, i když jsem ho nazdílel svým 10 fanouškům na Facebooku, nebo kolika. Ale jsem to, jo, nebo komentoval jakoby ze svého osobního profilu, že bys to dostalo dál, no, to je jedno. Takže tak. Takže to by bylo za mě. Čeká nás nový pracovní týden, má být i relativně hezký, ale zase takový vedro, tak to je super, to jsme všichni rádi. A uvidíme se u dalšího videa, uvidíme, jaký bude téma, zatím nemám moc nic vymyšlený, mám něco připraveného, ale kdo ví, kdy se k těm připraveným věcem dostanu. Tak jo, tak čau.